Čau. Já jsem, máte ze Studio Production TV a tohle je pozvánka na server, kde vám to chci prostě ukázat. A jsem tady s Devem. Ok, takže nám tady pověz všechno, co tady mám, hlavně tvojí z práci PvPčkou. No, takže tady máme spawn. No, jasně. Takže to pak potom tady máme tuto super videomary, ale to že jo. Tady je super nápis. Tu. Takže, no, když klik, takže když kliknete paš, takže máte prostě bitboards. Jo. Takže jdeme na warpy, warpy jsou tady, warp PvP, pojď. VPVP, aha, znova. To vlastně má být tu, jo, takže to tam nějak potom nastav, že se pohodnete a jdete dolů takhle. To je prostě ještě jakože nevyšly finance na to, tak jsem to zatím takhle jakože dojebal. Ne, ani ne. Vypadá to hezky. Dejte like, pokud se líbí ten z arena a teď těch 10 000 dislikeů, kámo. Příroda. Takže tohle je příroda. Je to pro 50 lidí. Doufám, že přijdete. Aspoň ta pozvánka vás zaujala. Ale tak to je jedno. Takže tohle je prostě příroda. Prtnete se a jedete bomby. Tohle je vlastně vesnice, kde bude již zítra vyjde trailer. A jo, bude nový film. Řekneme vám, jaký vyjde nový trailer. Jo, takže tak, takže my jdeme se na spawn. A to by bylo pro, takže pro tuto video všechno, doufám, že teda přijdete a uvidíte se když tak se mnou. A jo, užijte si tady všechno naplno. Já nevím, co jde co říct na závěr tomuto serveru, že je dobrý nebo nějak tak? Čau. Co? Čau. Čau, jo? Jo. Přijďte. Tak, ok lidi, takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, subscribe, nějaký koment a budete informováni na naší facebookové straně, co se bude dít a co bude dál a já se s váma loučím, takže čau. Jo. Ok, čau.